Zdarec lidi, já jsem Dan Holánek a dneska bych se s váma chtěl podívat na poslední Standa show s Babišem, kde se rozebírali různá témata, které mě až tak nezajímají, ale řešili tam tři ekonomická témata, důchody, ekonomickou stabilitu státu a inflaci, a tyto témata bohužel rozebírali dost po povrchu, a tak bych se k ním chtěl trošku vrátit, vyjádřit se k ním a snad je trošku doplnit. A teď máme v programu, a já říkám, volte číslo 20, to znamená průměrný důchod 20 000 v roce 2025. Průměrný důchod 20 000 v roce 2025. No, já si myslím, že to nebude až tak těžké, protože pokud se podíváte na moje předchozí video, kde jsem řešil, že poslední inflace je někde mezi 4 až 5 procenty, ne okolo 2 až 3 procent, jak se uvádí od Českého statistického úřadu, tak 20 000 v roce 2025 není až tak těžký dosáhnout, protože pokud tady tuhle 4 až 5 procentní inflaci protáhneme do budoucna na ty další 4 roky, tak se dostaneme automaticky na 19 000. A potom jim těsně před koncem toho volebního období přihodit 1 000 korunu už nebude až takový problém. Takže splnit tento slib je v podstatě strašně jednoduché a automatické, ale problém, nebo ono to sice vypadá strašně dobře, že se ty důchody takhle zvednou z 15 000 na 20, ale problém je ten, že ty důchody, i když by tohoto dosáhly, tohoto předvolebního slibu, tak vlastně těm důchodcům to stejně o moc nepomůže, maximálně o tu poslední 1 000, kterou jim přihodí ten poslední rok, protože o ty 4 000 z těch 5 slíbených se postará ta inflace, takže ty 4 000 jim vůbec nepřibydou, to pouze se všechno zdraží o ty 4 000. Oni dostanou reálně jenom tu poslední 1 000, ale ta zase způsobí ještě větší inflaci, jak se k tomu za chviličku dostanu. Protože my říkáme, pokud budeme ve vládě, tak zkrátka peníze na důchody budou vždycky za nás. A vždycky byly. Tohle asi nepotřebujeme dál sledovat. Každopádně, dokud si ta vláda bude půjčovat tady tímhle tempem, jakým si půjčuje, tak ano, na ty důchody opravdu bude, vždycky bylo, a jako nemusíme se bát, že by na ty důchody nebylo, minimálně v tom dalším 4letém období. Ale jak to dopadne za 10, 15, 20 let? Ve chvíli, kdy ta vláda se dneska zadlužuje tímhle tempem, jakým se zadlužuje, aby tady ty důchody mohla pořád navyšovat, tak to způsobuje už dneska ohromnou inflaci, a čím více se budou tady důchody a podobné předvolební sliby naplňovat tím, že se budou prostě rozhazovat peníze, tak tím větší inflaci to bude způsobovat. Takže buď to dopadne tak, že ten stát prostě zbankrotuje, anebo to dopadne tak, že sice ano, všechny ty volební sliby splní, ale za cenu tak obrovské inflace, že ve finále to, že budou ty důchody vyšší, bude všem prd platný, protože ty peníze nebudou mít vůbec žádnou hodnotu. Když bude jeden rohlík stát 1 000 korun, tak na co vám bude, že budete mít důchod 25-30 tisíc, to už je úplně jedno. Za 14 dní budu vydávat video o právě tady té spirále smrti, toho neustálého půjčování, té dluhové pasti, do které se tady ta vláda, a nejenom ta česká, ale víceméně všechny vlády tady těch vyspělých zemí dostávají, a jakým způsobem to vlastně vzniká, jaký to má následky a co to může z dlouhodobého hlediska způsobit. Tak pokud vás tohle video bude zajímat, tak určitě hoďte odběr a za 14 dní tady na tomhle kanálu to video najdete. Jak jako budou vždycky? Vždycky musíte vybrat, že jo, od těch lidí ty peníze. A však to každý měsíc je vybíráme, máme odvody, ne? Máme sociální pojištění. A no, asi znáte tu demografickou křivku? No, máme odvody. Už dneska ty odvody na to sociální pojištění by samozřejmě nestačilo ani na ty dnešní důchody, natož na ty budoucí. Jak tady bude dál se Standa ptát na tu demografickou křivku, tak ve chvíli, kdy nám jenom trošku poklesne ten počet lidí, kteří jsou schopni produkovat, a zvedne se trošičku ten počet
těch lidí, kteří potřebují spotřebovávat na těch důchodech, tak není možné udržet ty důchody na této úrovni, kdy jako sotva na ně vybíráme, a to ještě na veškerý přidávání si už dneska musíme půjčovat. Takže pokud oni chcou za dalších 5 nebo třeba, ani si to nedovedu představit, 8 let ty důchody nadále zvyšovat, tak je to naprostá utopie a nějaký odvody na to nebudou stačit ani z poloviny. Takže tak naše demografická křivka se zlepšuje. Já jsem byl teďka i na konferenci v Budapešti a my chceme samozřejmě podpořit mladé rodiny, aby měli děti, aby z finančních důvodů se nebáli mít děti, ale... Řešit to tím, že se bude rodit více dětí, je sice dobrá varianta, nicméně ty děti budou ekonomicky aktivní třeba za 20, 25 let, pokud to budou vysokoškoláci. Takže ten problém, který tady nastane v následujících 5-10 letech, se tímhle vůbec nedá vyřešit. Takže já, jako člověk, kterému je 32 roku, tak já s jakým mám počítat důchodem? Jako pokud vy budete vlastně ve vládě. Já nevím, kdy pojedete do důchodu. To... No v 65 ne snad. Nebo na kolik vám je, já nevím. 32 je. Nebo to chcete zvýšit ten věk ještě? Já počítám 65, že... Samozřejmě. Politik, a to nejde tady jen o Babiše, to by asi žádný politik prostě, zvláště ten levicově zaměřený, nemohl nikdy uznat, že ty důchody nebo ten věk odchodu do důchodu se musí zvýšit, takže slibem nezarmoutíš, on tady samozřejmě může slibit, že ne, že on to nechce zvyšovat, nicméně, jak jsem říkal už před chvilkou, buď bankrot státu, nebo inflace, a nebo teda rapidní snížení důchodů v budoucnu. Takže to, co tady pan Babiš v posledních 3 minutách tvrdí, je prostě, že chce udělat z 1+1=3 a toho není možné dosáhnout. Vlastní Andrej Babiš nějaké kryptoměny? Ne, vůbec. Není to něco, pardon. Ne, to je... Vy nerad investujete? Nechcete si zainvestovat to do kryptoměny? A proč? Jako na co to je, ty kryptoměny? To je jenom vlastně takové... To je taková loterie, ne? Tam akorát můžete prodělat peníze nebo i vydělat, ale... Já nevím, jestli to má nějaký smysl. No, má, no. Je to třeba proti inflaci. Proti inflaci, tak to s ním nepobavil. A jak jako? No, tady se dále budu bavit o tom, jak je ta inflace podle Babišové perspektivy nízká a podle Standy je vysoká. A to, jestli je nízká nebo vysoká, o tom si udělíte obrázek sami, třeba tím, že půjdete do obchodu. Ale co se týče toho Bitcoinu, tak to mě docela pobavilo, proto si to dávám takhle nakonec. A nevěřím tomu, že Babiš opravdu o Bitcoinu ví tak málo, jako se tady tváří, protože člověk, který má takovejhle majetek, i kdyby sám se vůbec o tohle téma nezajímal, tak rozhodně bude mít okolo sebe někoho, kdo mu aspoň jako poradí nebo mu řekne nějaký základ o tom, jako že to není nějaká tady loterie, jak on to tady popisuje. Každopádně možná je to způsobený tím, že v podstatě žádný politik, minimálně ten, který je dneska u moci, nemůže říct, že by Bitcoin byl skvělý, protože by to v tu chvíli strašně srazilo důvěru v korunu, a ve chvíli, kdy se sníží důvěra v tu státní měnu, tak čím menší hodnotu má ta státní měna, menší důvěru, tak tím menší prostor pro manipulaci, a teď nemyslím jako psychologickou manipulaci, ale manipulaci ve smyslu nějakého fungování toho státu, tak o to menší prostor pro tu manipulaci ekonomickou ta vláda má. Takže samozřejmě žádný politik nikdy minimálně v následujících několika blízkých letech nebude říkat, že Bitcoin je super a že ho sám má, že do něho dává veškeré svoje úspory, protože tím by si podkopával vlastní nohy. Tak jo, to je všechno, co jsem chtěl říct tady k tomuhle tématu. Trošku mě mrzí, že z toho 1,5 hodinového rozhovoru tam půl hodiny řešili, kolik lidí zemřelo na covid a kdo za to může, a potom poslední půl hodinu řešili zase migranty. Takže ve finále tam bylo nějakých jenom 10-15 minut zajímavých myšlenek. Ale i tak jsou rád, že to aspoň tohle málo tam zaznělo.
a že jsem tady to mohl potom takhle doplnit. Pokud se vám tohle video líbilo, tak hoďte like, ten mě potěší. Pokud chcete vidět ty další videa, tak mě můžete odebírat. Já děkuji všem Patreonům, co podporují tenhle kanál, a tímhle se s vámi rozloučím a brzy se uvidíme u dalšího videa. Zatím zdarec.